Mladá Boleslav zažila další muzejní noc. Večerní program i prohlídky muzeí probíhaly hned na několika místech ve městě. Hlavní část programu se odehrávala v Muzeu Mladoboleslavska na Boleslavském hradě. My jsme na letošní rok pozvali žonglerskou skupinu Vagabundus, která představí se kejklířské umění, ohňovou show nebo třeba myší dostihy. A potom taky hudební kapelu středověké hudby Řemdich. No a zároveň taky bychom rádi otevřeli návštěvníkům nebo představili návštěvníkům nové výstavy. První výstavu Na poslední cestě, kterou máme zapůjčenou z Muzea Českého hraje v Turnově, která se to na první poslech a první zkouknutí nezdá, je velice zajímavá, velice inspirativní. A potom taky výstavu Almara Stories, kde vlastně prezentujeme naše lidové malované skříně a spolu s návštěvníky doufáme, že spolu s nimi vytvoříme nějaké zajímavé příběhy o těch skříních podle maleb. Muzejní noc každoročně nese nějaké téma. Letos to byla lidová zábava v dobách minulých. My se vlastně snažíme ty témata měnit průběžně, aby jsme se každý rok neopakovali, takže někdy připomínáme například vojenskou historii z našeho hradu a někdy se vracíme třeba hlouběji do minulosti. A my jsme si říkali, že ta muzejní noc je taková příležitost vlastně podívat se na lidovou zábavu minulých let nebo minulých etap, což vlastně takovéhle kejklířské vystoupení na různých uvozovkách společenských happeningích bylo běžné. Do muzejní noci se zapojilo také Letecké muzeum Metoděje Vlacha, Škoda muzeum, Sbor českých bratří, Galerie Podvěží a Městský palác Tempel. Expozice byly otevřeny od 18 do 23 hodin. Bohumil Horáček, první Boleslavská.